Víte, že v Zoo Praha žije prazvláštní živočich? Disponuje nevšední schopností a ovládá nezvyklou sílu, díky které přežil miliony let. Pojďte s námi objevit jeho tajemství. Zvíře, které pořád je v Austrálii hojné, zvíře, které má veliký areál, vlastně od Nové Guineje přes celou Austrálii až po Tasmánii, dokáže žít v nejrůznějším typu prostředí. Asi ty největší extrémy jsou polopouštní prostředí na jedné straně s vysokými teplotami a na druhé straně ježury žijí na východním pobřeží Austrálie vysoko do hor až ke sněžné čáře. Je to asi také mimo jiné dáno tím, jak je dokonale chráněná proti predátorům. Teď máme výjimečnou příležitost podívat se ježuře do očí na chviličku. No, já to zvíře teďka odložím tady. Ukáže nám svůj typický pohyb, ona se tak kolébá při tom pohybu. No a za chvíli si najde nějaké místo, kde se zase zarazí tak, aby nebyla vidět její hlava. To je prostě pro ní zranitelné místo. Nastaví nám zbytek těla, které je krásně kryto těmi ostny. Trochu si odhrámne ten substrát a bude se cítit absolutně bezpečně a bude absolutně nedobytná. A vlastně těžko si dokážeme v Austrálii představit tvora, který by ježuru mohl napadnout. Přesto jeden takový existuje, to je ďábel medvědovitý, který údajně ve svém trusu někdy má ježurí ostny, což si upřímně řečeno nedokážu představit, jak ty ostny se propasážují tou trávicí soustavou ďábla, aniž by ji poškodili. Ďábel je taky svým způsobem extrémní tvor, podobně jako ježura. Ale ta má jako možná malinko nadějnou pozici. No, nepak. Ani náhodou. Takže já táhnu ze všech sil, které jsou možný. Táhnu v podstatě na hranici toho, co považuji za únosné pro to zvíře. A není to malá síla. A zároveň bojuju s tím, aby mi ty ostny neprobodly, i tyhle ty kevlarové rukavice dokážou probodnout. Takže ona zkrátka ví, že dokud se bude držet, takže nade mnou vyhrává. A s tímhle tím si vystačí. Vím, že to nezní jako moc dynamická životní strategie, nicméně pokud to funguje po miliony let, tak proč vymýšlet něco nového? Schopnost zahrabat se je klíčová pro ježuřino přežití a proto jí byla věnována zcela mimořádná pozornost, když chovatelé pro ježuru vytvořili nový domov ve vznikajícím australském pavilonu. Tak tady jsou připravená kladiště s pískem, zatím zakrytá. Celá ta expozice bude vyplněná poměrně vysokou vrstvou substrátu, tak aby tady ježury mohly hrabat, tak jako hrabou v přírodě. Jsou tady vyhřívaná místa, která si mohou vybrat. Velkým oříškem bylo přijít na to, jak poskytnout ježuře možnost chodit do venkovního výběhu i v době chladu. Zvíře se zahrabe i v nízkých teplotách, ale chovatel pak nemá možnost ho přemístit zpátky dovnitř. My jsme nakonec to vyřešili tak, že tenhle ten vnitřní prostor je zároveň i prostorem venkovním. Celá ta střecha nade mnou tak může zmizet, odjet a z tohohle pokojíčku se stává otevřené atrium, do kterého svítí slunce. Může do něj tím pádem i ultrafilové záření. Takhle nakonec otevřu tu střechu celou a to též vlastně můžu udělat i s tou její druhou polovinou. Tím vznikne pro ježuru takřka dokonalý domov. A my už se nemůžeme dočkat, až je uvidíte v jejich novém domově v celé jejich pichlavé kráse.